čus. Já vás vítám u dalšího vlogu, u dalšího videa. Bude to vlog z toho, vlastně jak řešíme seno. V předchozím vlogu jsme posekali a teď sušíme, no. Je to vlastně posekaný od soboty. Začíná to žustit, ale v neděli nám do toho, nebo ze soboty na neděli nám, ne, z neděle na pondělí nám do toho zapršelo. Což byla taková podpásovka trošku a ty spodky jsou ještě, jak je ta zem nasáklá, docela mokrý. Jinak vlastně klasika, 180 Puma. Přepřáhl jsem teda do rožmitářského obraceče. Je to teda obraceč, co je tady prvním rokem, co jsme koupili letos na jaře. Koupili jsme ho jako starší. Je vlastně 6letý. Je to vlastně rožmitál OZ676 s označením. Zatím jsem jako docela spokojený s tím. Jeví se dobře, první dojmy jako fajn. Rozhazuje pěkně, jezdí se s tím hezky, zatím bez problémů. Jediný, co tak mi teda praskly už dvě pera, tak jsem je měnil, ale samozřejmě jsem je teda doma neměl, tak jsem tam strčil ty slabší, co jsme měli z toho předchozího obraceče. To je vlastně tohleto, takhle vypadá originál. Ale jsou objednaný, takže určitě potom nahradím zpátky za tyhle ty silnější. Ale jinak fajn, no. No nic, dáme se do práce. Sluníčko nám svítí, teplo se udělalo, tak snad to nějak stihnem, budeme vidět, no. Tak. Jinak teda na rozkládání zase provázky. Je to teda taková věc, kterou já teda nemusím, ale je to asi v rámci bezpečnosti, takže tam být asi musím, no. To tak člověk veme. Když si ho rozložíme. Chvilku jsem teda bojoval s tím, jak ho rozkládat. Jak ho nastavit. Snad už to mám trošku v ruce, ale furt asi jako něco zlepšovat, nebo dostat to do ruky člověk trošku musí. Tak, otáčky, 12, vlastně jezdím 12 km hodině s tím. Tak, no jezdím 12 km hodině, přijde mi to jako fajn. Je to asi jako tak akorát. Traktor si s tím jenom brnká, že jo, samozřejmě, no tak. Ani o tom neví, když to tak vemu. Ale zase točím na 1350 otáček motoru a na vývodňáku mám nějakých 450. Myslím si, že to úplně stačí, že to nemá cenu nějak honit. Jinak jako fajn bych řekl, otáčí to super, hlavně je to už 6 rotor, takže ta práce ubývá na rozdíl od toho 4 rotoru, to jako určitě to ušetří nějaký čas, řekl bych, že i nějakou naftu, co si budem bojídat, takže fajn, no, takže vlastně první dojem je fakt super, no. Zatím jako stroj se mi to líbí. Asi to byl dobrý kup, se myslím, doufám. Ale to všechno ukáže až čas. Ale tak na to naše jako ježdění. Není to. Za stolik to asi neutaháme. Jinak už to vlastně rozhazuju. Teďka to bude po třetí. Tím, že dneska je fakt hezky, takže přemýšlím, že to otočím ještě jednou dneska.
Tak máme nějakých 12 hodin zhruba. Takže až to rozhodím, tak asi prostě začnu zase s těma loukama, co jsem začal rozhazovat skoro ráno. Budeme vidět, no. Doufám, že se to povede usušit. Zítra máme ještě hezky a pak už by mělo být snad. Jinak dneska máme teda. Co máme dneska? Podíváme se. Dneska máme pondělí 7. června. V úterý vlastně má být ještě hezky. A ve středu má snad až po obědě by měly nějaký přehánky. Jestli to zase nezměněj. Uvidíme, těžko říct. Takže bych to potřeboval zabalit nejlíp zítra už to dát do řádku a ve středu někde k ránu to šoupnu do balíku, no. Doufám, že se to povede, je ta tráva teda ještě furt taková živá. Není to nic moc, furt člověk vytáhne občas z nějakého většího, kde je větší vrstva, tak nějakou zelenou. Takže to ano, ale tak fouká jedný větříček, jak snad to bude, ale. Jinak teda jako musím uznat, je to paráda to tát v tomhle. Portou CVX jsou převodovkou, člověk nastaví 1350 otáček a když jsou hrby, jak se krásně zpomalí. Otáčky na vývodňáku má furt stejný, že jo. Pak v tomhle tom je to paráda. Klima chladí, co víc si přát. Měl jsem trošku teda strach, že jako když se budu točit na těch nějakých malých úzkých loukách, co máme, že mi trošku jako budou chybět rejdy toho traktoru. Přeci už tohle je takový větší traktor na takovýhle věci. Ale musím teda říct, že úplně bez problému. Že úplně v klidu. Krásně si tady člověk hoví a jezdí si. Jo, tak doufám, že se to usušit povede a bude z toho nějaký pěkný scéno. Jinak děkuju za komenty a lajky u předchozích videí. Fakt super. Za mě bezva. I když tam občas nějaký ten jeden dislike je. Nevím proč, nevím z jakého důvodu, ale tak je to na každém, co mi tam kdo dá. Třeba se někomu něco nelíbí na mých videích, ale tak to chce asi vyjádřit dislikem, ale pro mě, za mě, každýho věc, ať si tam, ať těch dislikeů je třeba víc, nevím. Snažím se ty videa točit tak, jak umím. Říct k tomu nějak jako zhruba co vím. A tak no. Tak vlastně tato louka, tu jsem na jaře smykoval, protože byla celá zrytá od prasat. Tak se tady člověk tak trošku jako tluče, ale není to tak hrozný. Já doufám, že se aspoň povede něco usušit. I kdyby se nepovedlo třeba všechno, tak aspoň půlka, kdyby se povedla dát do balíku sena a zbytek se klidně dá do sena, že no. Ale uvidíme, no. To počasí takový, jaký je a člověk neovlivní. A hold prostě, nevím, třeba se mělo chvíli ještě počkat. Nevím, no. Těžko říct, no. Je to boj trošku. Ale tak co. Když jsem začínal cít, tak hlásili krásně na celý týden. Vysoký teploty. Tak jsem říkal, že to bude paráda, že to bude posečený. Krásně se to usuší a ono zase ne, no. Jinak chci poděkovat. Počkejte, já se najdu jméno. Nechci, abych to zbytečně zblbnul. Aby tady
nedošlo nějakýmu nějakým blbostem. To hledám. Tak, chci poděkovat Láďu Vavkovej, doufám, že to říkám dobře, za komentáře u videí. Moc se toho vážím. Fakt super. Jen tak dál, komentuj dál a já určitě rád odpovím, když je čas. Tam je fajn. A pak ještě tam mám dalšího, který komentuje často. Tak když už jsem u toho, tak ho zmíním taky. Určitě si to zaslouží, podporuje mě už od začátku. Jsem za takový lidi rád. A jmenuje se vlastně, nebo je pod jménem Zetor.sk 7245. Tak tímhle tím ho taky zdravím. Určitě super. No a doufám, že těch komentů tam bude čím dál víc a že ty odběratelé budou stoupat a tak, no. Doufám, že nás bude čím dál víc a že ty videa budou mít čím dál větší jako ohlasy a tak, no. Určitě by to nebylo od věci, no. Mě to určitě hodně podpoří a člověka to, jak už jsem párkrát říkal, fakt docela nakopne a úplně ho to nějak baví potom a ví, že to má nějaký smysl tohle točit, no. Takže tak. Tam to pomalu začíná to seno řádkovat. Už to začíná schnout, už to i šustí. Myslím si, že v tomhle počasí by se to snad mohlo povít už aspoň něco zítra na rumbalíku. Uvidíme prostě. No. Já je to... Vypadá to kvalitně to seno, je to furt dozelená i na to, že to na to zapršelo. Ono teda zapršelo, když to ještě, dejme tomu, bylo jenom zavadlý, že to až tak nevadilo a takhle to furt vypadá pěkně a nejsou to jenom klecky, no. Pak už to počasí má být ničemný a když tady nechá člověk ležet a bude to furt otáčet, tak mu z toho zbyde skoro nic a ještě nekvalita, no. Kvalita toho krmení bude nic moc a myslím si, že ty telata potřebují k nastartování něco pěkného, kvalitního ze začátku a člověk se snaží, no, to udělat, ale bohužel ne vždy se tohle podaří, no. Je to, jak už jsem říkal, trošku boj vždycky. Zase to člověk nechce honit někdy díl, protože začne připravovat stroje na žně a takové věci, jsou potřeba dělat i jiné věci, že jo. Že člověk tak jen trošku i časovým presu, když to potom nechá na díl a není to nic moc, no. Nehledě na to, že člověk potřebuje, aby ta tráva už rostla na další, vlastně na otavy, že jo. Aby tam něco bylo. Aby nějaký to krmení člověk měl, no. Takže takhle, no. Ale tak snad, no. Člověk musí doufat a nějak to dopadne, no.
jak s váma vlastně asi otočím na louku celou. Nevím, jak to bude dlouhý tohle video, ale udělám ho klidně další. Bude tady jenom jedno s obracení. Protože to je taková jako práce, na který toho člověk moc nevykouká. Je furt stejná. Člověk jezdí furt na stejných pozemkách a lidi od nevidím, tam a zpátky. No a potom určitě bych vám chtěl natočit shrnování. To asi teda budeme mít v Zetoru. Je tady 90 se shrnovač. Takže, jak už jsem říkal, jsem to v nějakém videu zmínil, myslím. Tak vlastně je to, dejme tomu do toho připravený, ten shrnovač. Nejvíc to asi do toho sedí, není tam žádný problém to zapřahat a tak, a není to zas tak, a je to poměrně pohodlný to v tom, jako když to řeknu blbě tahat, ale furt je to menší traktor a zrovna tom shrnovači nějaký ten rate, kdy se člověk otáčí nebo takhle, tam je to dobrý, no. Tam si myslím, že jako v pohodě. Tak vlastně ten shrnovač vytaháme buď tý 110, ale 110 teďka Maxumek jezdí v postřikovači, takže jako ten k dispozici není, takže v pohodě, no. Tohle to jsem vlastně zapřáhl do tohohle, protože si myslím, že to není vůbec jako nějak špatný, že bych tím něco měl víc nebo tak. Ten traktor si s tím jenom hraje, nějak hodně to nehoním, jezdím s tím s klidem a práce ubývá a myslím si, že to je pěkný a kvalitně odvedený, no. A hlavně člověk sedí v pohodlí a tak, no. Traktor si s tím jenom hraje, vlastně zhruba průtok paliva, co mi tady ukazuje, tak je někde kolem pod 10 litrů, občas teda ná, když člověk jde do kopečka, ale jako myslím si, že to je úplně v pořádku. To má bezproblémovka. Takže to ještě tamhle teda dojedeme obrátit tam takový zoubek. Ten jsem taky vysek. Tak vlastně tam tu louku seču až dolů normálně, ale letos jsem se tam prostě nedostal a ale jsem tam zůstal. To vám je ukážu, ono by to asi mělo být vidět. Jo, vlastně tenhle ten proužek normálně sečeme až tam dolů, ale letos mi to jako počasí nedovolilo. Protože jsem se dostal takhle a no a už jsem vlastně stál a měl jsem co dělat, abych se vyškrábal ven. Kola se mi vlastně zalepily a škrábal jsem se ven jako solidním stylem, už to vypadalo, že je tam zůstanu, ale naštěstí teda jsem se vydrápal, ale posít se to určitě potřeba, jak uvidíme, no. Jak počasí dovolí, třeba na Otavě, aby to člověk schodil dolů, no. Ale tak se necháme překvapit určitě a uvidíme, no. To člověk úplně neví, co přesně bude. Takže tak, no. Máme hotovo, tak vlastně složíme
Nebo klidně ještě vylezu ven, ukážu vám, jak tam ta mašina vypadá, vlastně když je rozložená, jste ji viděli složenou, vypneme si otáčky, tak vlezeme ven. Mně vypadá takhle, mě osobně se to docela líbí, vypadá masivně, záběr taky fajn, vlastně na vůči záběrům, no jakoby tý žací lišty, tý sekačky, mi to vychází pěkně, takže spokojenost, no. Uvidíme a snad další dobu poslouží. A už je to i docela větší stroj, takže i za tím velkým traktorem to nevypadá tak blbě, si myslím, že je to celkem přijatelný. Kdybych zatím měl tahat vlastně ten čtyřrotor, no, tak si asi dokážete představit, jak by to vypadalo, že to je jako už je docela mimo. No, no nic, tak já to složím ještě. Ať vidíte, jak se to teda skládá. A vím, myslím, že to má dost vybracečů podobný. Je to všechno dost na stejný brdo, bych řekl. To je nějaká moucha. No a tak no. Takže vlastně provázy, které máme, by nám nespad. A jenom vlastně člověk krásně hydraulicky složí nahoru. Ono se to vlastně zajistí, že jo? To je to, jak jsem tahal za ty provázky a frčí, no. Těch provázků já nevím. Je to asi teda v rámci bezpečnosti, ale za mě je to jako v dnešní době. Mohlo by to být nějak hezčí trošku, ale co, no. Co jsem tak koukal, takže provázky jsou na všem. Co člověk úplně nevybere. Takže tak. No jinak seno vlastně vypadá už docela poměrně pěkně. Tak uvidíme. Snad se to podaří. No. Takže tak. To asi bude pro dnešní video všechno. Já pokračuju dál na další louky. To video teda bude jenom jedno. Myslím si, že to stačí. Nevím. Nemám teď na to úplně moc času, abych ty videa vydával. Takže tak. No a zase mi je líto. Nebo líto je mi blbost. Si myslím teda ty videa vydávat nějak postupně, třeba za měsíc nebo tak. Že to jako není to video úplně aktuální a nevím, no. Je lepší, když to aspoň bude takhle, i takhle mají ty videa třeba dva dny zpoždění, tři, ale furt je to aspoň nějakým časovým normálu, ale tak, no, ale třeba by vám to nevadilo. To klidně napište do komentů, co a jak si o tom myslíte a tak. Takže to bude pro dnešní video všechno. Určitě tam lajkujte, komentujte, ptejte se, jestli vás něco zajímá a tak, no. Jsem za to rád, určitě ty videa sdílejte kámošům. Fakt jako, ať se to rozkřikne všude. A kouká na mě co nejvíc lidí. Takže tak. Tak jo, to bude video pro dnešní video všechno. Děkuji vám, že jste dokoukali až do konce a mějte se hezky teda. Tak jo, takže čusec.